téhle minihře je náš úkol dát ten nejlepší backflip. Tohle jsme my, tohle je naše tráť, kde se dneska utkáme. Tak jdeme teď. Jo, jako vidíte, a backflipy, pozor, 3, 2, 1, boom. Raz, dva, jeden backflip jsme nalip. Ok, můžu tady si zakliknout auto backflip. Nějak tady si můžete sbírat peníze, což je paráda, ale nevím, jestli to k ničemu je. Mimochodem, tady si můžete koupat rychlost. Je to dost podobný jako ty hry, které jsme vždycky hráli, takže boom, koupíme to dvakrát, máme 3 speedy, teď na moment. Tak jo, dáme si auto backflip a pojďme. Tak jo, 1, 2, 3, 4, 5. Mám pocit, že tohle se bylo o zlomený vaz, ale nechci nic říkat samozřejmě, že jo, jenom takový vnitřní pocit mám, že to možná bylo na zlomený vaz, ale neříkám nic, tak jo, běžíme dál, pojď, pokračuj, kámo, běž, tak běžíme znova, tohle už je, o můj bože, kolik doskočil těma backflipama, kámo, wow, 1400, to je dost slušný, si myslím, dost slušný, pojďme nakoupit další speed, že ano, tak jo, teďkon by to mělo už tady jít mnohem líp, tak jo, pojď, tak jo, další backflipy. Ty koho to jak letíme, kámo, my jsme raketa, ne? Wow, 2400, tak to je dost dobrý. Nevím, kolik backflipů jsem zvládl, ale definitivně to něco se má. Mimochodem, vy stále můžete kupovat další speedy, jo, vidíte, že to stojí teda trošku víc vždycky, ale už máme speed, tak kolik máme speed? 14, takže teď těch backflipů bude raketa a poletí hrozně daleko. OK, jsme na... skoro na 4400, což je asi dobrý, nebo špatný, těžko říct. Je to rekord definitivně. A potřebujeme kolik speedů? 15 speedů, takže koupíme jeden speed, boom. A dokoupíme toto. Dokoupíme další rebirt. Tak jo, teďko jsme si koupili další rebirt, což je divný, jo, ale věřte mi, je to k něčemu. Tak jo, boom. To bylo všechno. To bylo tragický, jako reálně tohle bylo, to se dá dít taková osoba, to bylo k pláči. Jo, koupíme dva speedy, boom. Ty jovka, tohle vypadá jako dobrý skok, jako hodně dobrý skok, reálně to bude dobrý. A nebo nebude, těžko říct, 1100, to si myslím, že to je zaslušné, jo. Teď si můžete mimochodem koupit za Robux ještě nějaký goldy, ale to já nebudu kupovat mimochodem, krásně, vypadá to skvěle. Tak jo, jdeme si nahodit další speedy, tak jo, pojďme. Už máme speed 12, takže teďko bychom měli letět dost daleko, ukáž, jo, letíme fakt daleko, letíme, wow, 3400, to už je docela slušný si myslím, to je dost slušný. Ne, vydržte, já si to koupit další speed, že ano, musím koupit ten speed, to je docela levný, 35 speed, ok, pojďme se podívat, jak to teďkon půjde, tak jo, jsem extrémně zvědavý, jak nám to teďkon půjde, tak jo, pozor, ten backflip chce jet, wow, letíme reálně, tohle vůbec není špatný, to je 15-20 tisíc, 19 800, takže skoro 20 tisíc, úžasný, 30 tisíc korun nám padlo, takže za to si můžeme koupit další speed, že ano, tak jo, a jdeme na to, momentálně jsme tady máme, jako máme 6 rebirtů, wow, co se stalo, nebuglo se to trošku, mám pocit, že se to trošku buglo, ale to nevadí. 36 tisíc, kámo, vtf, to, ale jak lítáme, vteřinku. Možná to trošku přepalujeme, že? Pojďme si dát rebirt. Co to vůbec dávají rebirty? Rebirty tady dávají víc peněz, takže když teďko dopadneme, tak dostaneme 300 SD. Já reálně nevím, jestli to má nějaký jako význam, jestli to jako se vyplatí za mě, ale... Tak jo, pozor, backflip na speedu 1-0, nebo 1. Tak to byl krásný backflip. Ano, to byl nádherný backflip, že ano. Tak jo, jdeme zkoušet další backflip. Momentálně to dal nejvíc 35 tisíc, tak to já dám víc reálně. To já hodlám dát víc, momentálně dá jsme 900, takže no, to moc na rekord nevypadá, ale nebojte. Máme ještě 150 vteřin a první je teda 35 tisíc, tak my ho jdeme překonat definitivně. My ho jdeme překonat. Ukaž, jak ho překonáme. Aha, už je, jo, furt je 35 tisíc. No, už se k tomu blížíme. 1900, 2900, jo, to je už docela slušný, si myslím. O, někdo už tam lítá, kámo, někdo tam lítá, tak to asi nepřekonáme. Jsme momentálně na 5. místě, což není nejlepší, ale pozor, jdeme na 4. místě, definitivně, 4. místo, nebo 3. pojď. Kolik máme? 6400 a jsme stále 5. Tak to je ubohý, kámo, vtf. Tak jo, pojďme nakoupit další rychlost, super, máme vše, tak jdeme, go. Ukáž, no, tohle nebe asi nejlepší, jsme momentálně 7. kámo, to je trapný, kolik má první vůbec? To nezjistím asi, co? No nic, pojďme si koupit rychle nějaký speedy. Mimochodem, 30 speedů na rebirt číslo 12, ok. Ok, boom, tohle vypadá jako dost dobrý skok. 5, 6, 7 tisíc, 8 tisíc dokonce, to je dost slušný si myslím. Pojďme si ty peníze koupit další rychlost, máme 22 tisíc, 23 tisíc coinů, tak to bude do speedu. Ukáž, můžu skoupit tohle jenom, omlám se? Ne, jo, můžu. Tak jo, to bylo naposledy. Tak jo, lidi, teď jdem na to, tak jo. Máme 14krát rebirt, takže dostaneme teď kolik coinů? 462, to není moc, jako já vím, že to není moc. Jdeme dál. My pokračujeme samozřejmě, tak jo, pojď, jeď. Dobrý nějaký backflip, no, sekli jsme se trošku, nevadí, 800. Mimochodem, tady někdo lítá fakt jako divně, kámo, nevím, jak to děláš, ale dobrá práce asi, těžko říct. Tak jo, koupíme další. Pozor. Teďko už skočíme asi tak 15 tisíc, myslím, minimálně, možná víc, jako možná, ne, jenom 10 tisíc, tak to je trapný, kámo, to je hodně trapný, dobrá, ale máme 34 tisíc coinů, tak jdeme koupit další coiny, už jsme na druhém místě, což je paráda.
Kámo, jak tohle se to kupování je trošku náročný. Už jsme na třetím, už jsme někde pryč, už jsme prostě pryč. Bohužel nás někdo předběhl. Kolik máš skočeno, kámo? Mimochodem náš nejlepší skok byl 35 tisíc, tak teďko máme víc. Už máme 29 tisíc za skok. Což si myslím, že je dost slušný. Jo, my jdeme pokračovat v nákupech, jo. Ty kokos. Tohle to bude, možná ty nákupy budou trošku problém, ale to nevadí. Tak jo, pokračujem. Další úspěšný skok, že ano, je před námi. Tak pojď. Halo. Tak jo, pojď, kámo. Jo, jo, tohle skok bude dobrý. Jsme na třetím místě momentálně. Oh my god. 70 tisíc, 80, what the fuck? To co se stalo, kámo? 83 tisíc, ale kolik coinů? 200, co? Tak jo, utratíme všechny peníze. Máme 130 speedů, OK. Tak jo, tak mi ukáž, co to udělá teďkon. 130 speedů a máme 40, 50, 100 tisíc za skok, holy. To začíná být docela zajímavý, už jsme docela daleko si myslím, jo, reálně. To vůbec není špatné. OK, já si skočím ještě jednou, ať máme víc peněz. Tak jo, pojďme si nakoupit maximální speed, kámo, teď to bude raketa. Já ani nechci vědět, kámo, jak moc daleko skočíme, protože hej, my ty peníze ani nemáme šanci všechny utratit reálně. Kámo, teďkon to přeletíme celý. Já to říkal, to reálně přeletíme celý, ne? Wow, už jsme na 400 tisíc, WTF, kámo, to přeletíme celý, jako reálně, 700 tisíc, 800 tisíc, 900 tisíc a stále letíme, jsme na 1 milionu, nejsme na 1 milionu, 992 800, to není, o, ne, stůj, holy, to bylo jen tak, máme 3 miliony, nebo 32 milionů, 3 miliony, tak to ještě v pohodě, to ještě zvládnu proklikat, jo, potřebujeme trošku větší speed, což bude na dlouho, kámo, tohle to je trošku crazy, tohle to jako se mi úplně nezdá, no, ten týpek má 9000 speedů, kámo, WTF, jsi normální, mě stačí překonat doda, to zvládneme, překonáme doda určitě, definitivně, ukáž milion, WTF, kámo, my jsme už přiletěli milion, jsme na 2 milionech, co? Kolik to máme peněz? Kámo, možná ten max speed by se hodil na rovinu, protože my teďkon, ten týpek s tím max speedem, ten tomu to jde od ruky, no. Jako možná bychom to mohli koupit na rovinu. Na rovinu bychom to mohli koupit v tomhle videjku, ale nevím, no. Hele, v ne každém videu můžu utrácet robuxy, takže pojďme radši takhle hrát, jo? Pojďme. Go. Ty kráso. To je kolik? To je milion, 2 miliony, 3 miliony, wow, 4 miliony, takže 4x jednu mapu dokončili. 5, 6, 7 skoro. WTF? A máme to zabličovaný, kámo, trošku se to zabugovalo. Mimochodem máme 22 milionů. Jako, já se nedivím, že to začíná trošku glitchovat, jo, možná je na čase, aby to trošku blblo, protože přece jenom, kámo, co teďko máme dělat, jako, já ty peníze ani nejsem schopný vyklikat, jo, jako tohle z toho tady končím, protože tohle z toho nejsem schopný už vyklikat, kámo, potom příště, jo, ono to stojí se hodně, ale nevím, to je chytře udělaný tato hra, máme momentálně 1150, 160 speedů, co se to děje s mojím panáčkem, můj panáček prostě, kámo, je letí světelnou rychlostí, ano. Ty, kolik máme? Co? 600 milionů? Tak to ne, kámo, tohle nebudu klikat, tohle, to je jako, pojďte se, jak to, kámo, než to naklikám. To si dělají srandu, ne? Kámo, to je 60 milionů, já než to vyklikám, tak budu mít děti bez srandy a to na YouTube kanál už nebude existovat definitivně. Takže, víte co, já se vám loučím, mějte se pěkně, zatím čus.